Tady tahle varianta s opaskem je výborná, co se týče přidávání zátěže, protože jakmile máš opasek, můžeš ji dělat kdekoliv na dovolený, nepotřebuješ k tomu žádný speciální kotouče a navíc, na rozdíl třeba od benchpressu, tam dochází k volnému pohybu lopatek, to znamená šetrnější pro tvoje zdraví bez ohledu na to, bez snížení efektivity a současně tím, že můžeš mít jenom opasek, si to skutečně můžeš dát kdekoliv na dovolený, zavěsit si tam batoh, cokoliv, jo. Co se týče tady téhle varianty, tak tady zátěž je hodně nestabilní, do batohu se mi nevejde více jak 32,5 kg, tím pádem je tam i ten růst svalové hmoty a síly s tím, jak potom už to nejde přidávat další a další zátěž omezený a je potřeba potom volit další a další varianty. Pokud by tě zajímal víc, klik na jedné ruce, dej vědět do komentů a já o tom udělám komplexní video. Čau.